Ahoj, vítám vás u nového videa. Než videu si zahraju misi domů, a to v rámci modu Havoc. Tento mod celkově mění opět kampaň Halo Combat Evolved. Jsou tady přidané nové zbraně, nové místa jakoby v rámci jako i těch jednotlivých misí a je to celkově jakoby předělané opravdu dobře. Tady toto berte spíše jako takovou ukázku toho samotného modu a 100% ho tady můžu doporučit, jelikož já jsem hrál už předtím pár misí, jako je například přímo mise Halo nebo Pillar of Adam. A za mě, ale takhle, k modu jsem se ještě nedostal. Jak vlastně si můžete všimnout, tak jsou tady, jako máte jiný ten hat, máte i tady, jak jsem vlastně už zmínil na tom začátku, i některé zbraně, které jsou prostě v té originální kampani jako nevyužité. Jsou tady i zbraně z toho katnutého kontentu, jako je například to zmíněné SMGčko, různé druhy nepřátel. A taky i některé jako celkem prostě jako nevyužité věci, které si nedostali do toho originálu. Tak plamen mi teda došel, ale já jsem mám teda brokovnici. Jinak tento mod hraju na normál, nechci to nějak jako extra tryhardit a samozřejmě vám i tento mod hodím do popisku videa. Je to vlastně zase jako vždycky přes tý workshop a opravdu tento mod můžu za sebe doporučit. Tak, co tady máme? Needler, ale tu vidím... Jo. OK. Jinou verzi toho. Tak, co tu máme ještě? Tady ne... Jo, je neviditelná flat, OK. Ta je třeba v originální hře docela vzácná a taky se právě nachází jenom na demo, pokud se teď nepletu. Tak hodíme tady určitě granát, vyklírujeme to trochu. Tak, co tady máme teďkom? Brokovnice to nechcem. Tak Huntera toho se zbav... Dobré, tak toho se teda nezbavím tak rychle. Dobrá. Ale útočí na mě z každé strany, tam vidím jo, sentinelové, tam jim hodím granát. Dobře, tak ještě teda jeden, ten by se měl teda hodně postarat. Tak zase si tady musí dávat bacha, přeci jenom někdy ta obtížnost u těch modů je trošičku, než je jiná, ale většina... Ale overshield. Že vlastně v rámci těch jednotlivých modů někdy ta obtížnost je taková vytuněná až moc. Já musím... Jo, tu má. Je to trošičku změněné, jakoby ty jednotlivé koridory v rámci této mise. Jak tak vidím, jelikož... Ta cesta není úplně stejná jak v tom originále. A zase teda aspoň na jednu stranu je to aspoň dobré. Tak, to je to, jo. Tohle je třeba to SMGčko, ale bez nabojů, jo. Takže tím pádem teda vezmu tu. Plasma rifle a pokračuju teda dále skrze tuhletu zbrojnici. Tak co tu máme dále? Raket... No, ježiš, máme vlastně jo, ještě raketomet, že? Snad tady nebudou nějak... Ale, mariňáci! Dobrá. Tak přece tady já nejsem sám, což je pozitivní. Zjištění. A jak vidím, ještě někteří ti elíti nemají ten klasický energy sword, jakože to mají ten červený. Tak nevidí to ani... Tak ten je mrtvej. Tady jsou oni úzké koridory na ty huntry, ale to by mělo... Jo, oni ho zabili, paráda. Tak počkáme teda na to. A jak tak vidím, mám i jiný armor. Jako ta, tu kamufláž, jako na tom armoru, že to není přímo ta klasická čistě zelená barva.
Tak, zase Sentinelové jako v originální té. Tak, co tu máme dále? Tady je Filrod. Jo, vezmu teda Filrod. Tak, dostanu se zase jasně do toho. Ne. To vím, že by nedopadlo vůbec dobře. Kdyby se ke mně dostal na blízku s tím mečem. A jsme tady teda nejsem sám. Na to celé. Ale každopádně teď mě ještě napadla jedna věc. Jelikož... Když už tady mám ty mariňáky, tak mě zajímá, jestli tady i v tom finálním Warhagranu, když vlastně jako v tom ikonickém, jestli tam budou i se mnou jako nějací, že třeba budou tež odstřelovat jednotlivé nepřátele, pokud se teda dožijou a toho a budou až tam u mě. Tak, to všechno tam vyčistím. Ty krásky, tady jsou ty brokovnice nějak moc to... Ne! Jo, tak to asi vypadá, že... Od nás asi nikdo nepřežil. Kromě mě, dobře, a tak... Furt lepší než nic, protože to je můstek. A... Přehlídl jsem něco? Jo, tu má. Jo, jo, to jsou vyražené dveře. Tak, aspoň nějaké posily. Jo, to se teda otvírá. Tak, koho tady máme? Jo, úplně všechny. Tak trošku to tam vyčistím tím. Hezky granátama. Těch nepřátel je tady opravdu hodně v tomto modu. Ale už mi dochází ten Filrod. Dobrá, ty se trošičku bugnul, kamaráde. Tak postupuju teda dál. Jo, tu je. Tak, rychle tu má. Jako samotná ta cesta, aspoň vidíte, že to je opravdu o něčem jiném. Jelikož to není ta... klasická. Jak v tom originále, to se mi na těch modech právě líbí. Že to krásně oživí tu hru, jako samotnou. Tak až se hodíme tady nějaký ten granát, zkusím. Ajaj, už na žádné. To není dobré. Ale vezmu si tu. Vezmu si novou zbraň. Jo. Aspoň teda ta plasma rifle, sice lepší než nic, ale tak aspoň něco teda. Ajaj. Jeden z nich mají ten Filrod. Kruci. No to je nějaká speciální verze, jo, dobře, hřeje se to. Já jsem si říkal, že to je nějaké divné. Jo, ještě další. Tak přebiju a to máme hezky v zásobníku. Ty to je hrozné, kolik vás tam je. Zkusím
Zkusit tam ještě hodit granát, jestli to třeba aspoň nějak něčemu pomůže. Ale jak tak vidím, já se budu muset asi fakt, jo, asi nekonečný spawn. Jo, takže to musím prostě pušnout, jo. Nebo minimálně prostě pomalu postupovat dále. Jo, to je nekonečný spawn. Já tady toto já nenavidím. Tak, konečně. Tak jo, teď teda do těch tunelů, ale já tam... Ještě než půjdu, jsou tady aspoň nějaké náboje do brokovnice. Ne, ale je tu aspoň overshield, dobře. Nějaká hudba začíná hrát. Jako aspoň je to dobré v tom, teď jako aby Ferego řekl pravdu. A jdu zatnout, to je mi pojasné. Že minimálně, aspoň to je pěkně udělané, že těch nepřátel je tady hodně, z toho důvodu přece jenom, že ta Flood jako to pillarová dom, jako ten samotný vrak opravdu obsadila. A přece jen těch Covenantů je tady teď celkem dost, což by tomu jako dávalo smysl. Že je to takové daleko živější, aspoň jako některé ty části. Dobře, a teď jsem... Dobře, tak mám aspoň tady svůj klon, dal by se asi říci. To tam je ghost? Tak, hodím tady nějaký ten granát. Co to bude za projektil, tady toto? Ten měl modrou barvu. Že by nějaká jiná verze tě, toho, Needleru. Ukáž, máš to u sebe. Tak to je další. Tak asi ke mně, tak paráda. A jsme se to stakuje na tom jednom místě. Tak rychle zdrnout sem, ono by se to mělo podle mě despavnout. Tak už se teda pomaličku blížím do nějaké té hlavní části, kde budu muset odpalit ty samotné motory. Jo, aha, jsou naši. Zabít. Teď se rychle probojovat nahoru. Ty kráso. Jo takhle, tady já jsem trošičku dobře, fungujou ty checkpointy jako takové. Jelikož... Jo, tady pojď. Dej mi tohle. Ale můžu ji zaměřit. Tak, nebudu tady vůbec nějak šetřit. Tak, mám teda... Jo, tady ještě ten Sentinel, ale
Potřebuju určitě tady pozbírat minimálně ty granáty. A naházet to prostě. Nebudu je nějak šetřit. Tak už nemám žádné. To je blbé, to je hodně blbé. Jako díky bohu za tu brokovnici, co je v Halo Commodity Wolf, tyjo. Tak hlavně dávat bacha na tu chain, na tu řetězovou explozi. Pryč, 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 potřebuju overshield a vyhýlovat se. To není normální. Tak co máme tady, jo, teta z armory, já si tady vzal upřímně ten raketomet a to mám trošičku pozichrované, jelikož tu brokovnici mám plnou. Co se týče nábojů, tak a teď teda tady toto no. Jo. Dobrá. Dobře, takže tím pádem to nebude úplně tak jednoduché, jak chce teďkom. Já teďkom to moc nekomentuju, nějak akčně, jelikož se fakt snažím na to fokusovat. Oni vždycky jsou nad tím mečem. Dobré, tak tady mám jsem už ty mariňáky. Tak nabiju hezky ten raketomet a... Tak teď hlavně musím přežít, jako toto bude podle mě daleko těžší. Tyjo, to je neuvěřitelné, kolik... Tak, teď hlavně, no... Já to asi nebudu brát tudma, já tam nechci skákat. Jelikož nechci spadnout zbytečně dolů. Tak, aspoň jako... Jedině co já se musím ocenit, že ten mod jako fakt vám dá ten overshield, jelikož ho potřebujete. Joha. Já nesmím zajít za ten roh. To není normální toto. Kámo, těch nepřátel tu jich je tolik, to je hrozné. Jako tohle je spíš už šílenství. Jako ten mod není špatný, jako opravdu, ale těch nepřátel je tady až moc. Tak dobré. Já nevím, jestli bude mít cenu zabít jen další kovenanty. Přece jenom. Jelikož jako já fakt nevím teďkom,
enough damage to destroy him. Don't worry, I have access to all of the reactor schematics and procedures. Jelikož jako jich tady je neuvěřitelné množství těch nepřátel. Je to není normální. No tak. Jako to je, jako na to, že to hraju na normal. Já vám dám. Tak, hezky raketomet. A tím pádem to udělám trošičku jinak. Já jsem totiž předtím nechtěl skočit tady nahoru. Ale udělám to asi tímhle tím stylem. Jo, tak to asi neudělám vůbec. Jenže tady nevím, jako, jak se to bude dobře fokusovat, přece jenom. Dobré, aspoň to jde na jednu ránu. Že ten mod to vyloženě nezměnil. Já vím, že ono to záleží na úrovni, taky. Já to přece neříkejte, že tady bude jako že tady budou nekonečné hordy těch, ty jo. Dobré, já jsem ještě teda v zásobníku, mám teda ještě jeden. Teda jednu raketu. Jo. Jo, jenže já jsem se netrefil, dobře. Tak jinak, je tady někde nějaký granát? To není dobré, to vůbec není dobré. Jelikož potřebuju jakýkoliv granát, aby jsem to teda mohl minimálně zničit. Či co to... Tak to by mělo. Ne. To nebylo až dostatečně hluboko. Tak, konečně já jsem nějaký normální granát. Dva, dobře. Upřímně jsem rád, že tu momentálně mám ty mariňáky. Dobrá. Tak, skočit tady. Dobré. Ach jo, to je... Já jsem fakt jako momentálně v situaci, kdy já se fakt maximálně fokusuju na to, abych vůbec něco přežil, protože... Tak, jo. Dobře, tak. Rychle. Tak, jeden granát. To tam musím hodit. Jestli to tam nehodím. Dobré. Dobrá, paráda. Povedlo se a teď ještě jeden a mám to hotové. Někde dole je flat s raketometem a to není dobré. Only one more fusion reactor to go. A mně už pomaličku dochází jakékoliv náboje. Tak to si vezmu, díky. Tak a poslední, mám dva plazmové granáty a ty už jdem ukončit. Mhm.
Dobře. Tak jo, ještě teda furt nic. Tak, asi mám, jo, fragmentation. To nej... Ach jo. Já... Počkat, ale... Ty s tím Fjordem ani nikde... Nechoď. Nechápu sice, kde mi zmizel ten Fjord. Tak, rychle. Tyjo, zdá se mi to, nebo jenom se mi doplňuje ten štít daleko rychleji, než... Nemá to... Už to je. Nebo... Když jsem tam hodil granát, ne, tyjo? Do toho... Dobře. Kolik těch granátů tam jako fakt budu muset jako ještě naházet? To už musí zničit, ne? No. Tak, dobré, už tady vylezali kovenanti. To znamená, že jste se někde posunul. Uhni. Jo, jako tam, jo. Tak hlavně dávat bacha na HPčka, už jich tož moc nemám. Tak další, dobré, tu nic. A jo. Já jsem tady totiž čekal trošičku něco jiného u toho výtahu. Jelikož v originále tady vlastně přijede ten, ten elite s Grantama. Kurně, jako tady toto je opravdu, jako já to hraju jako na normále, jako, ale fakt se to nezdá v těch částech, to je hrozné. Nedovedu si tady tato hra, jako to třeba hra na Legendary, jelikož... Fakt jako nevím, jak, by tady, jak bych tady jako některé ty časy udělal, jelikož... Dobře. A vidím tady i jiný Warhawk. Co to kruci? Dobře, já si jako momentálně já teda nebudu... Ty kráso, jdete i... Tohle to nebude úplně jednoduché. Dobré. Doslova každý sám za sebe. Tak, 5 minut, to stihnu úplně v pohodě. Jen doufám, jako, že tu nebude zase trošičku jako něco pozměněného. Jo, to musím tu dnát. Ty kráso. Jako těch nepřátel tady fakt jako hodně, no. Ale zase musím na jednu stranu fakt jako nechat, že na to, že mi ta hra limituje tím, že to je velké množství nepřátel, tak aspoň ten štít
se vám nabíjí daleko rychleji než v tom originále, což aspoň jako to klobou dolů přece jenom. Jakože to by to bylo totálně kravina, kdyby to takhle ani nebylo. Tak, už jenom 800 metrů skoro. Ale tady upřímně jsem zvědavý, jestli ten konec, ten samotný, bude stejný jako v originále. A nebo jestli se stane nějaký ten zvrat s tím, že Fauxhammer přežije, že vlastně ty Banshee nesestřelí. Takže schválně počkám i na tom mostě. Pokud tam jako teda bude vůbec možnost. Nějakým způsobem teda počkat. Tak rychle zajet, tak jedem. Dobré, já tady teda schválně počkám. Jo, takže nic. Takže tím pádem teda konec je teda stejný. Tak, teď už teda jenom zbylý kilometr a něco a už konečně mizím se tady z toho lodi, to je hrozné už. Takže mám 3 minuty, tady toto je za mě. Jo, za mě tady to ještě je dobré. Tak, přeskočit. Tak, konečně, dobře, to je jedna z těch nejtěžších částí za mnou. Jako těch nepřátel tady bylo neuvěřitelné množství. Tak jedu a neuhýbám doslova. Tak jo, hotovo. Opravdu tady toto. Dobře, nejsem tady. Je tady i seržant Johnson, fajn. A jsme tu konečně nejsem sám. Jako opravdu, když to srovnám, jako tedy nějaké ty moje finální pocity, jako tenhle ten samotný mod, jak jste mohli vidět. Za mě je to... O, počkej ještě, než to teda dořeknu. To je nějaká ta technika, nějaký ten Wraith a Škorpion tam byl, dobře. No, když to teda srovnám, fakt jako, nebo takhle, když to celkově tohle moc hodnotím, tak za sebe můžu říct, že jako samotný mod stojí za to. Doporučuji si ho zahrát. Já jsem hrál i předchozí ty ostatní mise, ale doma jsem jakoby ten finální jsem jakoby nedohrál. To jsem právě chtěl dohrát v rámci tohoto videa. Když to vezmu kolem a kolem, je dobré, že tohle mod vlastně obohacuje i tu samotnou hru, že ty ta cesta, nebo jakoby ten originální level je trošičku předělaný v tom, že to vlastně máte ty jiné cesty, máte tam hlavně víc nepřátel, což v některých částech nebylo nějaké hrozné, když to takhle vezmu, ale pokud to srovnám, jako kdybych to měl hrát třeba na Legendary, tenhle ten mod, já bych tady toto nedal. Nebo jako ne, že nedal, jako dohrál bych to, ale bylo by to podle mě daleko těžší než té originální hře, jelikož v některých těch částech ta samotná hra na vás ty nepřátel prostě chrlila tady neuvěřitelné. Vy jste jenom zašli za roh a okamžitě se to zase spavlo takhle. Za mě tady toto, tenhle ten mod je daleko těžší i na Legendary než ta samotná originální hra. Ale zase na jednu stranu musím uznat, že fakt to stojí za to. Doporučuji se toto zahrát. Ale jak říkám, jak jste viděli, tak opravdu počkat.
Že to teda jako minimálně se jako stojí za to, že tam je jako fakt pořádná akce, spoustu nepř... Dobře, tak jo. Jak tak vidím, tak asi jsme nakonec za palubě teda 4, fajn. Jako... Ještě teda jednou, já vám to dohodím do popisku videa, co to určitě můžete vyzkoušet i vy. Já sám ani nevím, jak dlouho tady toto vůbec video bude, jelikož v momentálně jako situaci i to samotné dohrání jako fakt stálo za to. Takže ještě teda jednou, já vám teda moc děkuju, doufám, že se tady ten díl z tohoto Halo videa líbil. Určitě ještě v budoucnu čekejte další také ty ochutnávky v rámci jakoby těch... jednotlivých modů, které se právě ještě v Halo jakoby můžete, jakoby, na které vůbec můžete v Halo narazit. Těch modů je samozřejmě obrovské množství. Jo, já sám jako ještě bych mám do budoucna v plánu pokrýt velké množství těch modů jako v rámci jako těch celých sérií, kdy to projdu celou tu kampaň. A určitě mám ještě i v plánu udělat nějaké to top 10 video, vlastně, ve kterém bych celkově shrnul nějaké ty moje nejblbější mody, které si určitě vy můžete zkusit. Jelikož opravdu čím déle hraju, jako teďkom to, ty namodované verze Halo, tak prostě tím více zjišťuju, jako fakt, jako že ta komunita, která prostě vytváří ty mody, tak to opravdu stojí za to, jelikož vlastně v každém tom modu je aspoň nějaká ta jedinečná věc, která prostě buď v té originální hře není, anebo tam je a je třeba trošičku vylepšená. Ale i tak, to je teda všechno pro tady toto video. Já se s vámi teda loučím a čus.